Na vedení skládky nebyl doručen žádný případ stížnosti na pachovou zátěž. Poprosím všechny z vás, kteří cítí zápach ze skládky, jestli byste mohli povstat. Všichni, co cítíte zápach ze skládky, jestli byste si stoupli a tím dodatečně nahlásíme to, co jsme nehlásili, protože jsme neviděli, že hlásit máme. Mrzí mě, že si nastoupil pan starosta, paní místostarostka, paní radní, evidentně to tam necítí s námi. Dobře, děkuju. Bojíme se toho, že toxický odpad bude svážen z České republiky do Čáslavy. Když se bude veškerý odpad, který přijde na skládku, třídit, recyklovat, včetně popílku, se dá zpracovat všechno. Akorát se k tomu musí chtít. Pak to zase, když to zpracujete, můžete prodat. Proč není v dokumentaci EIA výskyt požárů, kolikrát skládka hořela, jakým způsobem jsou občani informováni o požárech? Existuje nějaký výstražný systém? Je 3. dubna 2024, jsme v sále hotelu Grand v Čáslavi a právě probíhá veřejné projednání rozšíření čáslavské skládky zhruba na dvojnásobek. Jsem na straně těch místních spolků, protože s tím provozovatelem, s firmou AV, jsou prostě negativní zkušenosti. A ostatně i ta samotná dokumentace EIA ukazuje další a další nekorektnosti ze strany toho provozovatele. Jednání bylo svoláno Ministerstvem životního prostředí a zúčastnili se ho zástupci zpracovatele dokumentace, to znamená AV, posudkář a naštěstí v hojném počtu veřejnost. Měla jsem hroznou radost, kolik Čáslaváků dorazilo, bylo jich přes 200. Ještě lepší bylo to, jak perfektně, erudovaně, slušně a konstruktivně předkládali své připomínky a své dotazy na společnost AVE i na samotné ministerstvo životního prostředí. Jakou životnost má ta folie, prosím vás pěkně, která se dává dolů? A bude ta životnost tak dlouhá, aby přežila tu věc, co bude nahoře, která tady bude 1000 let? Co jsme konzultovali s těmi výrobci, tak ti jsou schopni garantovat, že ta folie vydrží minimálně 150 let. To město tady je od roku 1264. Takže až mu bude 1000, tak to tady můžeme zabalit, protože toxický to je, to víme. Toto ČOVčka tam posíláte ty rozbory. Takže až to začne prosakovat za 150 let, takže Čáslav má 1000 odkroucenů a hotovo. Hlavní rizikový faktor rozšíření skládky je podle mého názoru samotná společnost AVE. Protože je to prokazatelně společnost, která zde v Čáslavi špatně evidovala odpady, nevyměřovala poplatky, netvořila fond na rekultivaci a přes pravomocná rozhodnutí do dnešního dne tato svá pochybení nepřiznali a neomluvili se. Ten záměr představuje rozšíření o 2 595 000 kubíků, přičemž těch 595 tisíc kubíků už je dnes vlastně vystavěná ta kazeta 4B. Překvapilo mě sebevědomí zástupců AVE, protože oni přijdou do Čáslavy, kde mají velice špatnou pověst vzhledem k tomu, jak se tady v minulosti svého podnikání chovali. Představují tady naprosto masivní záměr zdvojnásobení skládky, která už v současnosti ve své podobě je negativně vnímána. A přicházejí s úsměvem na rtech a prezentují, že se vlastně nejedná o nic závažného z hlediska dopadu na životní prostředí. Jak je možné, že se nacházíme už v nějaké třetí fázi projednávání a stále se bavíme o stejných připomínkách, které už dávno mohly být vyřešeny? AVE tvrdí, že v Čáslavi není ze skládky smrad a dále tvrdí, že v Čáslavi nejsou žádné úlety ze skládky anebo případně se tyto úlety pravidelně sbírají. Nedivím se občanům, že takového nekorektního provozovatele skládky nechtějí. Kdyby ten provozovatel byl korektní a dalo se mu věřit, tak by to omylo mnohé hrany. Ale když vidíte, co ten provozovatel dělá, jakým způsobem se snaží vlastně město obejít, ošidit, tak takového provozovatele nechcete mít vedle sebe jako souseda nebo někoho, kdo by tady měl dál dělat svůj nekorektní biznis. Když se ten odpad upraví, snížíte tím emise metanu, mnohem méně tam průsaku, mnohem méně zápachu. Ta technologie existuje, dá se pořídit. Olomoucký kraj teďka takovouhle technologii chystá vybudovat. Vy to můžete taky vybudovat, ale nechcete. A přitom se tváříte, že používáte nejlepší dostupné technologie. Nepoužíváte nejlepší dostupné technologie. Ty zásadní připomínky k tomu rozšíření skládky v Čáslavi jsou ty, že skládka není potřebná, protože Středočeský kraj má dostatek skládek. Další je to, že se plánuje ukládat směsný komunální odpad bez jakéhokoliv přetřídění, což má významný vliv na klima i na emise dalších znečišťujících látek a ohrožuje to vlastně životní prostředí.
celého prvého hospodářství skládkování. To vůbec nejhorší, co se týče změn klimatu. Ostatně máme teďka jeden z nejteplejších jar za celou dobu měření teplot. Všechno kvete o měsíc dřív, než kvetlo normálně. Vzhledem k tomu, že se bude utlumovat skládkování směsného komunálního odpadu, tak to, čím rozšířená skládka vlastně bude plněná, je buď nebezpečný odpad, anebo odpad zbytkový ze spaloven komunálního odpadu. Což v tom posuzování nemůže být zohledněno, protože dokumentace neobsahuje nějakou predikci vývoje odpadů do budoucna a změny jejich složení. Koncepce odpadového hospodářství, které je Ministerstvo životního prostředí garantem, směřuje k tomu, aby bylo omezováno skládkování jako nejhorší způsob nakládání s odpady. Česká republika počítá s tím, že skládkování se bude ustupovat, že k roku 2030 už přestane se skládkovat odpad, který se nedá recyklovat, nebo se nedá biologicky rozložit, nebo se nedá spálit. No a ta čáslavská skládka by v podstatě měla veškerou kapacitu pro celý středočeský kraj v tom roce 2030 zabrat pro sebe, což mi přijde jako absurdní. Zase to ukazuje na to, že ta plánovaná kapacita je výrazně přemrštěná. A pokud chceme ustoupit od skládek, tak prostě rozšířená skládka Čáslav do konceptu ukončování skládkování prostě nepatří. Měla bych dotaz na zpracovatele. V rámci jedné tabulky vykazuje, že do vzduchu bude vypuštěno 4 kg prachu za hodinu. V rámci té tabulky už uvádí 7,8 kg za hodinu, ale když to porovnáme s tou EIA minulou, tak tam uvádíte 13,5 kg. Tak jakým způsobem došlo tak dramatickým snížením? A o tuhletom překlepovém platí to nižší číslo. To mi bohatě stačí pro obrázek o připravenosti záměru. Dokumentace je nekompletní, je neurčitá, přináší matoucí informace a ty závěry a doporučení jsou mnohdy nevynutitelné a nepřezkoumatelné. Nevíme, odkud ty odpady sem pojedou, dokonce ani sám zpracovatel, ani provozovatel té skládky to taky netuší. Říká, že to bude plus minus v průměrné dojezdové vzdálenosti 5 až 70 km, což může být 5 km, ale i třeba 1000 km daleko. My tady v Čáslavě dýcháme skládkové emise, včetně těch prachových, co sem vanou na město, převažují západní větry. Tu skládku máme skutečně 350 metrů od prvních domů obydlených. Vzdálenost od města je skládka součástí města. Není možné, aby neovlivňovala kvalitu ovzduší, které my tady máme. A my tady to ovzduší nemonitorujeme. Existují monitoringy ovzduší, velmi moderní, sofistikované, a my je nevyužíváme. Pro nás lékaře to je strašně paradoxní. Nelze přece stavět zájem soukromé společnosti nad veřejné zdraví obyvatel, a to tady jasně dle nás ovlivněno je. Děkuji. Skládka má zkrátka negativní vliv na naše zdraví. Podle všech možných evropských studií, které máme doloženy, opravdu v okruhu do 3 km je riziko výskytu rakoviny výrazně zvýšené. A i toto riziko AVE relativizuje a tvrdí, že tomu tak není. Ať předloží studie, ať předloží čísla, ať předloží monitoring zdraví obyvatel, který bude aktuální a ne 20 let starý. Já když si vezmu jako definici zdraví od Světové zdravotnické organizace, že to je součet fyzický, psychický a sociální pohody, tak tu sociální nám ničíte už teď. Když si představím, že to opravdu ještě zdvojnásobíte, jako už tohle je hrůza. Jo, opravdu je to hrozný. To je všechno. Pracovatel posudku má k dispozici dokumentaci, námitky, vyjádření občanů. Posudek zpracuje do 7. května a pak ho předloží Ministerstvu životního prostředí a to má měsíc na to, aby rozhodlo o tom, jestli vydá souhlasné nebo nesouhlasné stanovisko. Dá se předpokládat, že bychom výsledek tohoto celého procesu měli znát někdy v průběhu června. Já věřím tomu, že dnešek má šanci vyústit v zamítnutí záměru. Zazněla tady spousta faktů a argumentů, proč by k tomu zamítnutí mělo dojít. Takže jsem optimista, věřím, že Ministerstvo životního prostředí a zpracovatel posudku si neodváží jenom dojem z toho obecenstva, ale taky spoustu odborných a věcných argumentů. Doufám, že Ministerstvo životního prostředí si z toho vezme to zásadní, že v Čáslavi si skládku nikdo, kromě vedení města Čáslav, nepřeje. A také to, že dokumentace EIA není řádně a dobře připravena a v této podobě nesmí být schválena. Ministerstvo je úplně jedno, nějaká kumulace nějakých vlivů. Ministerstvo působí jako pošťák, kde vezme nějakou dokumentaci, přepošlej v naprosto nesmyslným termínu
termínu, aby lidi, jako jste vy, se s tím museli seznamovat a najímat si odborníky. Dnešní jednání bylo velice únavné a když už nám docházela síla, vystoupil starosta obce, kde 18 let už bojují proti záměru AV na vybudování spalovny odpadu. A ten svým vystoupením nás pozbuzoval a motivoval. A to si myslím, že nám vlilo krev do žil a dodalo nám tu energii vytrvat, i když je to únavné často. Jeho vyjádření silně zarezonovalo, protože to bylo vyjádření starosty, který vyjádřil naprostou solidaritu a podporu veřejnosti slovy nevzdávejte to, jsme s vámi a bojujte. Vydržte to, apelujte. A neskončete ten boj. Opravdu jde o vás, jde o vaše děti, o vaši budoucnost. Ty lidi, co jsou na tom pódiu, těm je to úplně putna. Všem je to putna, je to jenom sprostý biznis. Vy chcete hlavně vydělat peníze. To je to podstatné, je to váš biznis. Mně se tady hrozně líbí tamhle ten slogan a ven. Tady není vůbec žádná diskuze o tom, jestli rozšiřovat nebo nerozšiřovat. To je jasný od občanů. Tady je otázka o tom, abyste doplatili, co dlužíte a skončili tady. Město Čáslav jde a ve na ruku. To tady obecně je známo. Máme tady celoplošně šířený čáslavské noviny. Myslíte si, že o rozšíření skládky, že tam někdy něco napsali? Informovali občany města? Nic, prosím vás, nic. My tady své pomocí otravujeme, prudíme prostě na Facebooku, aby jsme prostě informovali naše spoluobčany o tom, že skládka se bude rozšiřovat. Já bych tedy vyzvala zástupce jednotlivých dotčených územních správních celků a dotčených orgánů. Pokud je tady někdo z města Čáslav, který bych chtěl promluvit, je zde někdo? Ano, je, ale asi nemá odvahu. Zde nemá, co by dodali. Tak pokud nikdo z nich připomínky nemá, tak... Radnice Čáslav jenom potvrdila své celoroční chování a to víceméně nic nedělání, přestože se někteří radní na místě objevili, a to i v čele se starostou Strnadem, tak neměli tu odvahu a odpovědnost vůči občanům předstoupit ve chvíli, kdy byli vyzváni zástupci města. Zklamalo mě, že pan starosta a nikdo z radních nebo z koaličních zastupitelů, kteří schválili dohodu s AV a souhlasí s rozšířením skládky, nevystoupili, aby obhájili své stanovisko. Myslím si, že nikdo jim nemůže brát právo na jejich názor, ale měli by mít tu odvahu ho obhájit a sdělit veřejnosti. Nemáme v dokumentaci předložené aktuální návozy, aktuální zaměření skládky. My vůbec nevíme, kolik prostoru na skládkování na skládce ještě zbývá. A mě nezbývá se ptát, není už náhodou plná? Nemá už začít rekultivace a nemáme se prostě bavit o tom, že má se skládka uzavřít a rekultivovat? A když jsme u rekultivace, pokud AVE prohraje spory, pokud opravdu bude přiznáno, že AVE dluží ty neskutečné miliardy, bude AVE schopno finančně zajistit to, že se někdo o tu skládku postará? Nevěřím tomu, že fond na rekultivaci skládky je dostatečný. Musíme si uvědomit, že ty toxické látky, nebezpečné látky tady s námi nebudou 20-30 let jako společnost AVE. Ty tady budou víc než století. A kdo tady s nimi bude žít? Naše děti? To chceme? Jako vážně? Myslím si, že ne.